Čiže tam zase musíme vyjít, ne? Nebo zpátky. Nějaký sisel, ne? Ahoj, Míško! Jsme v safari klokanů a sislů. A těch. A pavu. Ahoj! Tady je krosovec. A tam jsou další tí. Neboj. A tady jsou klokanů. Je ty tam relaxují. To ani není vidět. A ty klokany, jaké jsou velké. Jsou tam vidět? Tady jsou. Kde? Tam je pštros? Kde? Mezi klokany. Páv to je. To není pštros. To není pštros. Jsme stále v zoo Olomouci. A je tu celkem sranda. A teď jdeme na mořské akvária. Psou. Ty malé hnědy. Psou. Pokračujeme, jdeme do těch akvárek. Son Prairieovi. A Emu tu je fakt pštrozová, nevím kde šel zrovna. Pozor, a ti neuteče klukán. Tam je. To on je za plotem pštroz, nemůže být na volno. Je, to je pěkné. Klukány, ahoj. Je velký. Tam je. Koukám. Jede ten vláček nebo ne? Jo, a myslím fakt, že on takhle vyjede a zase vyjede, že? Víš, že to pěti otevřenku, že? Tak teď jdeme na rybičky. Co to je za barák tady? Ne, tam je koukán. Ale malinka ty. Tam je. Jo. Maminka tam je, není, počkejte. A není venku tady. Vidíte toho kouka, ne? Malinký. Ten si tady je. Je. To bude mama. Asi mama. Kouka mama. A teď jdeme. Čo mám masařkové brýle a jdeme na rybky. Mě to zežere tady, žralok tu má být. Je kočice. Kočka, já tě. Tak. Jsou kočky i ryby. Vidíte ju? Kup. Ahoj. Ty se ráda fotíš. Kuku, kuku. Rybička. Doufám, že jste uviděli. Tady je nějaký černý panter. Tam. A dívej, co tu je. Co to je? Nikdo není. Je můj obyvený terén.
čítá. Rejnoček. Krásná. Jeden tam je. Dva? Tady je jeden. On má krásný úsměv. On mi nechce voda. Chce malo toho dobrodruha pro vodu. Jak má tu hubu dole. Jak se smije, jaké má oči. Video. A žabarák se to tam dostane dole. On se smije. Toto, jak to má z letadla, jak dáváš ty lopatky. Na přistání. Krouží. Kukukuk. Ahoj. Myslím, že to má hubu. Jo, asi má. A i tak se smije. Tam je.